Zaslechl jsem, že kdo si o mě roztrubuje hospitalizační pobyt psychiatrické léčebně. No ano, a mezi tím, co mám zdárně za sebou, tou zkušeností posílen, ti, kdo mne proto mají za někoho míň, před léčebnou ke své škodě stále unikají. jo a znalci, když už se projevujete, ať se tolik nestrapňujete astrální dvojče nemůže být dcera ani nikdo jiný, když už astrální dvojče jsme my sami. Cera může být ta kleda dvojče duševní a i o tom se lze pouze domnívat. <rý> Dobré na tom je, že tyhle mimozníci nám dělají reklamu. <rý> Oni sice o nás vytrhávají věci v kontextu a často si vymýšlí, ale pořád je to pro nás reklama. No. <rý> Teď jsem o těchto mimoznících zaslech, že jistotně tvrdí, že se jim narodí bájná na Lilit. A v této souvislosti ta jejich tvrzení dostávají úplně nový rozměr. <laughs>